Ahoj, dneska to bude trochu speciální. Odpočineme si od fotbalu a vrátím se k mému bungee jumpu z posledního dne na Novém Zélandu. Pro ty, kteří to ještě neví, poslední rok, rok a pár měsíců jsem žil, pracoval a cestoval na Novém Zélandu. Kromě toho jsem cestoval taky po Asii a Cookových ostrovech, ale o tom zase až jindy. Klidně, jestli chcete víc, napište do komentářů a můžu na tohle téma natočit víc videí. Každopádně, tenhle záběr, který vidíte, je z posledního dne na Novém Zélandu. Chtěl jsem udělat něco, co si budu pamatovat navždycky, aby můj poslední den na Zélandu byl fakt nezapomenutelný. Doufám, že se mi to povedlo, ale tak to posoudíte sami. Mimochodem, týpek, který tam pracoval, to bral jak kdyby král salám. Prostě si k němu přišel další zákazník koupit čunku. Doslova. Vůbec, ale ani trochu ho nezajímalo, že jsem byl totálně posranej. Jenom abychom si rozuměli, OK? Mám strach z výšek. A to jako fakt hodně velký strach z výšek. Možná to pochopíte líp na tom, že když jsem byl menší, tak jsem se bál vylíst i na žebřík. That's it. Okay. Smile at the camera. Yep. If it's a hill, I get to go the hill. Hands up. Spin down, pull forward. Three, two, one, bungee. Doufám, že jste si můj křik pořádně vychutnali. Popravdě nahoře jsem měl fakt brutální strach. A když jsem padal, tak jsem si na začátku reálně myslel, že umřu. Teď úplně bez srandy vůbec nedělám žádný vtípky, ani se to nestačím přehánět, ale pak jsem měl takový pocit, že jsem nevěděl, co se stane. Ale nakonec to byl fantastický pocit. Když jsem to skočil, připadal jsem si nezastavitelný, nebo dokonce nesmrtelný. Můžu každému jenom doporučit, že ten pocit je totálně ti nezaplacený, že to je něco absolutně úžasného, fantastického, brutálního, úplně nevím, jak to popsat, to nedokážu popsat jedním slovem. Mimochodem, já už jsem bungee jednou skákal, bylo to minulý rok během dovolení v Tajsku, ale tam jsem nedokázal skočit sám, musel mě strčit. No, už tehdy to byl pro mě tak obrovský výkon. Ale teď, když jsem skočil sám, tak to překonalo úplně všechno.